bude show, tak. Bude show. I was born to be somebody. Ain't nothing that's ever gonna stop me. A dneska je tady se mnou Angie a my právě vyrážíme na Scientube do Plzně a teď jsme teda ještě u metra a čekáme, až přijede ségra s taťkou a pojedem. A je to tady pěkně scary. Přijeli jsme na louka, až kukačka zakuká. Takže teďka jsme dorazili před kino a už tamhle jsou všude lidi, promiň. A jdeme dovnitř, už tady všichni. Taková organizace, tak tam musíme nějak projít, no. Největší prostoru do teď jsou Tony Fair. Tady to je úplně exotěr, že? Jsme nejkrásnější, no, nejkrásnější, ale jak mi nejsem tam největší prostoru do teď sajtí, kde taky vyvrcholení, tak si zkuste udělat prostě show nakonec. Holky se právě učí choreografii. Hlavně netleskejme na první. Takže my teďka trénujeme s holkama sestavu, kterou budeme za chvíli vystupovat. A zjistili jsme úplně totálně všestranně nadaný a nevíme, jak to děláme. Kromě, já jsem kripl trochu. Všichni jsem chodí něco říct, ale já nevím, co, tak jaký je, co jsem chtěla říct. A jdeme udělat příjezd před kino těma dodávkama a půjdeme po tom červeným koberci tam. Já jsem tady pašíle. Právě jdeme do auta. To už jsou tady tři hodiny, tak už jedem. To je hustý. Ale baví co? Na ty, ty si to taky točíš? Ano, a já to taky točím. Já si dopisuju. Angie si píše, zkučeno. Já bych bude show, taky... bude show. Bude show, ti to bude holí. Bude show, no viď. Mau. My jsme mezinárodní porota. My se budeme na tam tu stranu. A na tvojí. Sem, na tvojí. Na mojí. Na tvojí. Já asi tak 5 minut před začátkem. Já se strašně nudím. Andy, sorry, tak víc se mnou. Se nenudím, protože jdeme na to. Se těším už, ale bojím se trochu, že mi nikdo nezatleská, víš co? Cože?
protože já jsem teďka dotancovala What Do You Mean a za chvíli jdeme s Angie tancovat. Já už nemůžu mluvit. Tak a taneční vystoupení vám zatančí Andy Kokonát s choreografkou a tanečící, která byla na světové turné s Kanivé s Edgy Svobodovou. Je to tady! Andy a Angie představí své taneční show! Poprosíme je spustit video! Takže teďka je po vystoupení a Senčí jsme dotancovali. A dotancovali jsme... Já přestanu jíst možná, ne? Okay. Tak jsme dotancovali s Angie a teďka jsme backstage. Jak se ti to líbilo? Bylo to super. Bylo to skvělý. No, spodíme ven. Jdem ven. Takže my jsme šli z kina s Angie ven a šli jsme se podívat tady, kde byl Fashion Market a ono, jak je to spojený s tím finále Plzeň, tak je tady strašně hezký, třeba tady to jak je osvětlený. Jdu si dát kafe. Že jsem to všechno dobře zatancovala, tak si dát kafe. Děkujeme moc, líbil se nám program! Děkujeme moc za skvělou atmosféru, kterou jste vytvořili na 17. zastávce jarního SciTube. A my se nám s youtuberama, až se všichni nastoupí, pojďte sem. Chtěli hrozně moc poděkovat a zatleskat, že jste přišli, takže tenhle potlesk od youtuberů je pro vás. Děkujem! Takže teďka je potřeba promítání a my jdeme... Jsme tady s Benem, jo, jsme, který právě zmizel. A ty? Ano. A teďka teda začíná autogramiáda, takže se nem bude pisovat. Já taky. Možná, my se k nám někdo přijde. Já taky. Myslím, že ne. Nevidím. Oh yeah. A ty pojď. Co já? Dobře, musíte zakřičit ještě víc, jo. Dobře.
Teď jsme na autogramy a Angie se podepisuje. Ne, je to v premiér, ale v nový. No, za mnou nikdo nepřijde, mě nikdo nezná a pak. No a je tam, jak máš to color grading, tak tam máš jakoby ty luty a ty presety. A to si jakoby musí... Andy mi řekla, ať jdu vlogovat. Já moc nevím, co to znamená, ale tak tady stojím, sedím a vloguju. Tak se otočím. Jste tam, mám vás, normálně vás stalkuju. Já mám prý vlogovat, ale úplně nevím, co to znamená, tak dělám, že vloguju. Čau! To je můj první vlog. Yes! Mám kontrolní otázku. Teď netočím sebe, teď točím vás. Ježiš. Kdo z vás tancuje? Ups, tady jsem. Já jsem tancovala. Co je nejoblíbenější tvůj taneční film? Let's Dance All In. OK, jdem na to. Můžem? Můžem. 3, 2, 1. Jak to hodnotíš? A já jsem se podepsala. Ona normálně se podepisovala víc než my, skoro. Ona se pak nás tam ty lidi vzala, takhle stranou. Já jsem si udělala svůj vlastní pokojíček na straně, že jsme všichni tam mačkali. Já jsem si udělala prostě pohodlí. A teďka už naučila jsem se konečně psát. Včera jsem to trénovala. Asi strany. Dovolím to stáčku, tak Elčí a tam udělám to srdíčku. Ne, to je to smysla. Ale s čárkou. A srdíčko. A srdíčko. Že jsem takový srdíčko. V autě. A jedeme domů. A jedeme strašná zima, ještě nejedeme. Já ženě zima, je docela v pohodě. Ale nejedeme dodávkama, no. Andy, co říkáš a ty? Dole, se trefíš. Ne, netref. Jo, počkej, hele, asi vím, kde jsme, jeď rovně. Andy netrefí domů, prostě víš. Já nevím, kde bydlem. Rovně, Pauli, rovně. Ano. Rovně. Jedu. No, takže asi 10 večer. Angie, že? 3:15. Aha, a jedeme už domů. A já budu už za chvíli doma. A takže asi ukončíme tohle video. A já bych vám chtěla strašně moc všem poděkovat za sendu. Bylo to úplně skvělý. Byla tam krásná atmosféra a já jsem se teda hrozně užila. Co ty? Já jsem se to užila taky moc. A budu se na vás těšit dalšího videa. Mějte se hezky a ahoj.